Čau, já vás všichni vítám zpátky na RTH Veledne Extra a dneska budeme pokračovat v Diablo 2, přesně tam, kde jsme skončili. Naposled, co si vybavuju, tak jsme si splnili questík, který tady máme hotový, je to ten Den of Evil a dostali jsme další quest, že máme jít do Burial Grounds a zabít nemrtví. To je náš quest pro tuhletu epizodu. Všimnul jsem si taky, že v character tabulce máme nějaký upgradey, takže si můžeme něco malinko přidat, máme 15 bodů. Takže já si určitě přidám nějakou dexteritu. Dáme si i asi 5 vitality. Tak a asi si dáme strength. Jsme mohli dát strength takhle na 30 a jednu energy si dáme. Takhle. Takhle si myslím, že to je docela dobrý. Trošku jsme si to tady zlepšili, v inventáři máme tyhle věci, tady jsem asi nic neměnil. A hlavně nemáme ani co jako tady změnit. Můžu prodat třeba meč, mám místo toho tu sekeru. Takže to bych možná teoreticky mohl udělat. Koukám, že tady máme jeden item, který nemám objevený. Ne, tak tu potřebuji level 6. Ok, tak objevený ho mám. Já možná teda půjdu prodat meč jenom, protože i když on byl, myslím, že za jeden gold. Ale tak to nevadí. Yes. Aspoň ho prodáme, zbavíme se ho, ať nám to nebere místo. Jsem přesně nechtěl. Tak. Sell. No, dostali jsme jeden gold. Ale zase na druhou stranu mám víc místa v inventáři. Tak asi to možná hodím takhle sem. Tak jo. A myslím si, že jsme asi připravení se vydat na ten quest. Když přesně nevím, jo a zjistil jsem tlačítko, jak si přepnout starou grafiku. Takhle ta hra vypadala, když vyšla. A takhle vypadá remake. Je to brutální rozdíl, je to hrozně hezký to takhle vidět. A mega to cením. Tak jo. Entering Bloodmoor. Tak a my teďkonc musíme najít teda ty Burial Grounds. Ale tady jsou týpečci. Já se musím zase dostat jenom do toho explorera. Ale je dobrý, že teď bychom měli mít všeho víc. Takže bychom měli zabíjet úplně na pohodičku na jednu ránu. Jedna věc, který jsem si teda všimnul, nejde... Javelin. Počkej, já se podívám, co to je teda. Nejde bohužel přepnout tu postavu z offline, z onlineu na offline, takže to jakoby neudělám. A to možná dropnu. A ten Javelin asi taky nechci. OK. Takže bohužel musíme to hrát online, ale dneska to vypadá, že to nedropuje tak jako předtím, takže by to měl být safe a neměli bychom dostávat takový lagy, který byly předtím. Jinak koukal jsem na, jo tohle taky nechci, bolts, to já nebudu používat. Koukal jsem na komentáře, co jste psali a docela se vám to líbí, takže jsem rád. Zlídnutí samozřejmě nejsou nějaký jako extra super, ale s tím jsem tak jako nějak počítal, že zrovna tahle hra nebude mít jako nějaký zlídnutí, ale hraju si to hlavně pro sebe. Protože si to chci zahrát, chci se dostat do nějakého toho RPGčka a tak, takže já mám z toho radost, že to hraju, baví mě to a uvidíme, jak to pojede všechno. Ale tady jsou další enemáci, ke všechny zabijem, ale goldíky, dej mi. Si pak třeba něco můžem koupit, nebo něco. Měla by se v tom onlineu, jak to máme na ten online, tak by se prej měla scalovat obtížnost, tak doufám, že se mi potom třeba neskillne, že to bude extrémně těžký a já prostě budu furt umírat. Doufám, že to spíš bude takové jako safe. Superior Dagger, no to si to dívám. Ale těch enemáků je tady hrozně moc. Počkej, já si ten Superior Dagger vem, tak. A hned tak bude trošičku klid, tak se na to podívám. Jo, tamhle ten nejde zvednout, pojď sem. Tak, pojď sem. Tak já se kouknu, co to vypadá, jaký to má damage, 1 až 4, 4 až 9, no tak to je jasný, že máme lepší. Mět nebudu, já bych se ještě mohl podívat, jestli nemám nějaký ability, protože já ani nevím, jak ty ability se přímo jako nastavuju, ale to by mělo být asi v tom skill tree. Ale myslím si, že jo, žádný nemám, ok, nemám žádný, tohle si teprve budu muset odemknout. Takže teďkonc můžeme jenom sekat křížkem, nic víc zatím dělat nemůžu. Já se možná tady půjdu podívat dolů. Když počkej, tady odsaď jsme, já přemýšlím, kde přesně se nachází ty Burial Grounds. Tady je Flávie, možná mě tam teďkon spustí. Když ona teď stojí pain. Mně přijde, že buď máme úplně jinou mapu. Low quality leather armor, to nechci. Protože ta Flávie předtím byla úplně někde jinde. Já doufám, že to třeba nefunguje, takže jako když se odpojím, tak se mi vygeneruje prostě jiná mapa, to by bylo docela blbý. A nebo možná je připravená u těch Burial Grounds. Beware. Beyond lies mortal danger for the likes of you.
Take care. The corrupted rogues in the wilderness ahead are not to be trifled with. A jsou tam ty Burial Grounds, nebo ne? The Cold Plains. Počkej, já se podívám na ten quest přímo. Next to the Cold Plains. Takže to by mělo být někde vedle, takže ne úplně přímo v Gold Plains, ale bylo by to, nebo možná je to, jakože, no uvidíme, zkusíme to projít tady kolem, kde jsem. A když tak se půjdeme podívat do těch Cold Plains, no, při nejhorším. Zkusíme to tady projít, třeba tady něco bude, nějaká cesta někam. Tady je to teda všechno asi zavřený. Crude Hand Axe, je to nějaká lepší? 2 a 4, není, ale tak můžeme prodat. A když padne něco lepší, tak ji zahodíme. No ale tady jsem to prošel, tady bohužel nic není, takže asi půjdeme do těch Cold Plains a předpokládám, že to bude někde hned na začátku. Ještě přesně, co máme napsaný, jenom abych věděl. Blood Raven in the Look for Blood Raven in the Burial Grounds, next to the Cold Plains. Dobře, dobře. Tak uvidíme. Tak jsme v Cold Plains. A tady by někde teda měl být Burial Ground, jo? Ojojojoj, těch je. Taký blbý, že... Ty když chceš fightit, tak jí sbíráš věci a to je takový... Já ho nemůžu zabít. Jo, server laguje, super. To je hrozný ten online. Proč to Blizzard do téhle hry prostě dal? To vůbec nedává smysl. Když je více nemáků, tak to prostě začne hrozně lagovat. Ej, ej. Tak, co máme v inventáři, co jsme sebrali? 1 až 7, to nechci, tohle taky nechci, a tohle prodáme, okej. Tak, a tady doufám někde, že najdeme ty Burial Grounds. Když by měly být někde snad tady. Tady vidím vpravo, že je asi teleport. Vypadá nebo něco. Nebo well. Jo, máme waypoint, ok. Takže se pak můžeme kdykoliv teleportovat, ale zkusíme to tady najít. Včelu si to tady projdeme. Jestli tady něco třeba bude, zkusíme to takhle celý obejít, ať víme, kde jsou ty limity. Oj, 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 oj. No, velmi easy. Vůbec mě nezabíjí. Počkej, tamhle mat, já jdu zabít. Tak. Dobrý. Pojď sem. Zdrhají vždycky. To je hrozný. Hrozný poserové. Tak. No a teď kde jsou teda Burial Grounds? Hele, tady něco je. Tady nějaká jeskyně. To bude kam? Cave level 1. To nechci. Hele, tady možná hned přímo nad tím něco vidím. Tam na mapě vypadá, že je nějaký vstup. To je možná ono? Ale, kde seš? Kde? Tady je, pojď sem. To tady těch nemá, kůje. Pojď sem. Já se hlavně do nich ani nemůžu strefit, protože... Já ho třeba hitnu, ale ta hra to prostě nezaregistruje. Jak je to online. Jako zrovna tady na tu hru nepředpokládám, že budou potřeba nějaký jako ultra... Hele, klíč. Počkej, on je tady ještě někde mák? Kde je? Tady je. Žádný takový, stop. Já si hlavně nechci zaplnit... Já si možná přemýšlím, si pak změním klávesu na to sekání, protože to sbírání a sekání křížkem je fakt divný. To prostě sbíráš úplně všechno. Ani to nechceš. Ale tohle možná nemáme. Pojď sem. Tak. Pojď, nezdrej. Dobrý, já se, no a mám plný inventář věcí, který jsem prostě sbírat nechtěl. Co to je za boty? 1, 4, mám lepší. Zázuju. 6 defense, 5 defense, ok. Tu si vyměním. Tohle by měl být ten horší, 5, ok, zahodíme. Jaký mám já rukavice? Cracked leather gloves, jo, to jsou ty stejný úplně. Tady ještě něco padlo. Co to je?
plus 4 sloty a máme dokonce větší defense, takže to taky zahodím. Toky nepotřebuju, ojojoj. Tak, umři. Když tohle mi recharge manu, to asi úplně jako se fakt jako nepotřebuji. Ale co to tady vidím? Goldíky. Všechno mi dávej, tak. To jo, je to pěkný, jako super, ale prostě furt nemám ty buriogram. To vím, když mě hitnou, je docela dávej. Zase se mi co sebralo, nevím co. Pojď sem. Nezdrhej. Votrava malej. Co to je? 5 zázu. Co je tuto? Small charm. Máme, nemáme na objevení. Nevadí, ale mám teda nějaký charm, který když se nechám v inventáři, tak to bude dávat nějaký výhody. Takže to si určitě nechám. Tak tady, teď jsme to prošli, tady vůbec nic není, je to obrovská otevřená lokace. A nic se tady nenachází, takže se asi budeme muset podívat dolů. Předpokládám, že možná něco najdu tady. Když půjdu tímhletím směrem, tak bych teoreticky mohl někam dojít. A třeba dojdu tam, kam potřebuji, ale moc si nemyslím teda přímě, ale uvidíme, třeba to bude nice. Tak, co máme zde? Rovná cesta, vůbec nikam to nevede, tady máme velkýho. Ale. Healing potion, děkuji. Tak, máme nový level. Ale, pojď sem. Utravný. No! Vážně jsem ho nehyt? Kamo, viděl jsi to? Já jsem ho zabil a byl jsem vodní třeba 6 metrů. Ne, kolik je tady těch šamanů? Ty jsou nejvotravnější normálně. Tak. A dávají docela, když se trefí tím ohnivým kouzlem. Pojď sem. Nezdrhejte furt. Kamo, jen nechám. Je super k ničemu. Zahazuju. Tak. Jste odravný. Víte to? Kluci? Tak ty jak umři. Ačkej, možná projdeme. Ale co je tady? Něco jsem sebral, vůbec nevím co. Defense 9. Defense 20. Tohle zahazuju. Máme mnohem lepší. To mě hitlo? Tak umři. Ale. Počkej, to se ty animáci respawnuly, nebo se mi předtím myslí? Protože mi přijde, že jsem to tady prošel. Možná ne tady vespod. Tady asi ne, tady jsem nebyl. OK, tady stejně nic není. Tak se asi vydáme zase dolů teda. Předpokládám, že to by mohla být správná cesta. Jsme na Cold Plains. Next to Cold Plains, takže my musíme najít jakoby cestu mimo ty Cold Plains, asi předpokládám. Možná půjdu podívat tady spodem, to vememe. Třeba tady něco bude. OK, tady je zeď, tady nic není. Ale já to většinou vždycky projdu kolem zdi, mně přijde, že toho najdeš asi nejvíc, když chodíš kolem zdi. Tak tady vede cesta dál. To vypadá. Dobře, tady já se hýlu. Já jsem si dal zrovna manu. Jediný tlačítko, kde mám něco jiného, a já na to kliknu. Klasika. Ne, šamanko. Další. Ale je přesně. Važi. Tak. Ty pojď sem. Dobrý, co to dropnu? Jo, já jsem to automaticky sebral, co to je? Superior Eagle Orb. Nechci. Ten klíč by mě zajímal, k čemu, jak mám 6? Mám 6 klíčů, podle mě jako k různým truhlám a takhle, když asi najdu, nebo třeba... Ujajaj. Jako musím říct, že jediná věc, co mě fakt štve, je když prostě útočím a automaticky ta hra sbírá ty věci. Jakože když klikám křížek, tak tím sbíráš ty věci. A to mě přijde jako úplně stupid. To je věc, kterou si asi budu muset fakt pak nastavit. Hand axe, vážně? Tak to mi třeba padla z té krabice, nejhorší věc.
to upřímně vůbec nechci. Hele, feeluju, že jdu teď správně. Feeluju, že jdu správným směrem, že bychom to mohli najít. Jo, tady to jde asi celý obejít. OK, já se možná popodívat tady nahoru. Já mám pocit, že když jsem to předtím hrál, tak to bylo někde jako takhle. Že byl takovej malej vstup a tam byl ten barák. Oh, Flow Diamond. To je k čemu? Kde je? Ne! Počkej, zase jsem něco sebral, nevím co. Tady. Can be inserted into socketed item. To já nemám. A pojď. Nejsou tohle ty burilogramy. Kámo. Já potřebuji ty šamany, kolik jich tu je, what the f? Tak tohle je jiný insane. Co jsem to našel za jitkem? Tak, šamani by měli být mrtví, mám pocit, a teď už jenom vyvraždí ten zbytek. Ale ono je nejhorší, že oni prostě zdrhají, mě to úplně triggeruje. Si jednoho zabiješ a ostatní zdrhají, to je hrozný pojem. Tak. Aspoň, že ty Dark Huntři jsou chytrý a nezdrhají, prosím. Tak. Dobrý, šamani jsou mrtví, teď už je to safe, teď už to jenom vybijem, tak. Sem. Nejsou mrtví. Já ani nevím, čím se běhalo. Si vůbec nepamatuju. Jo, L3. Kamu, vy se spawnujete taky, nebo jako, co tu děláte furt? Pojď sem. Vy tady žádnej jiný šaman už nebyl, jo, to je nějaký lepší. Oh! Počkej, to si pak musíme projít, co z něj droplo, to mě docela zajímá. Tak, ukaž. Lightmana, nevím, co je katar, ale kouknem. I can't carry anymore. Fuck. Katar, 47 damage, nechci. To pro mě úplně asi není to. V krabici vůbec nic. Tady to jsme sebral. To se prostě spawnula za mnou. Viděl jsi to? Hele, cap. I am overburdened. Fuck, jo, já mám čepici. To nepotřebuji. Pojď sem. Cracked sword. No, tak zahodíme tohle. Já mám nejvíc poučnů, úplně jako brutálně. A furt jsem nenašel tu cestu, kam mám jít. Vůbec nemám tužení. Vůbec nevím, kam mám jít, jako. Já doufám, že jdu správně. Tak aspoň prozkoumáváme nějak to prostředí. Hledáme looty. A třeba tu cestu najdem. Hele, to by mohlo být ono, ne? Ježíš Maria. Jste otravný. Tam. To je insane, jak jsou otravní. Já ani nic brát nechci, hro. Já fajtím. Vážně jsem ho netrfal? Počkej, oni se zabíjí navzájem? Ale já mám pocit, že... No, to je úplně stupid. Já mám pocit, že nejde změnit nastavení ovládání. Zase jsem sebral věci. Hele, prsten. Unidentified. Ten si nechám. To určitě si nechám. No a já mám plný inventář, já už nemusím nic. Takže teď už jedině, když najdu něco, co je lepší, než to, co mám. Stop. To je věc, co mě fakt triggeruje, jak to bere věci. Při fajtění. To je, úplně mě to vytáčí. Ah! Máme to. Kill Blood Raven. OK, tak jo.
Našli jsme ten spot, tu lokaci, tak je to dobrý. Oh, skeletones. Mr. Calcium. Já nic brát nechci, hro. Kámo, vidíš to? Jak je to otravný? Já se jenom rychle musím podívat do nastavení, jestli tam třeba něco na to není, protože to je, kámo, insane. Je to hrozně trigruje. Auto gold pickup. To je přesně proto, proč tyhle servery by měly být, nebo tyhle hry by měly být offline. Defaultně. Protože přesně tohle se děje. Že ti to prostě odpojí. Úplně zničou nic. Přesně kvůli tomuhle by tyhle hry vůbec neměly. Děláš si ze mě prdel, kámo? Děláš si ze mě prdel? OK. Já se s váma loučím, já si to dohraju znova v offlineu. Protože na tohle, kámo, na tohle seru. Tohle Blizzard úplně dojebal. Tady by vůbec neměly být takovýhle věci jako tohle, kámo, že musíš být online, abys to mohl hrát. Úplná píčovina, teď mám akorát nervy z toho. Tak jo, děkuju, že jste to dokoukali sem. Já si jdu vytvořit offline a jdu si to projít znova, protože kámo na tohle prostě nemám. A uvidíme se příště s novou postavou offline. Doufám, že budu mít stejné věci a že to bude prakticky podobný. A už nikdy nebudu řešit tyhle píčoviny jako server stabilita. Prostě fakt je to věc, která mě úplně trigruje. Kámo, úplně zbytečně je to v téhle hře. Úplná píčovina. OK, uvidíme se příště, díky. Čeku, čekni G2, kde si koupíš velmi levnou elektroniku za velmi levné peníze.